Energie je nedostatkový a drahý zdroj. V průmyslových zemích se největší množství energie spotřebuje v budovách. 75% energie, která se spotřebuje v obytných budovách, je využito pouze na jejich vytápění. Hlavní příčinou energetických ztrát je špatná izolace. Díky inovativním řešením společnosti Saint-Gobain lze snížit množství energie používané na vytápění až o 80%. Není to úžasné? Společnost Saint-Gobain dokáže u nových i rekonstruovaných budov zlepšit obvodový plášť pomocí tepelné izolace, instalované na jeho vnitřní nebo venkovní straně, a zlepšit také tepelné vlastnosti oken. Kromě toho společnost Saint-Gobain také omezuje dopady na životní prostředí po celou dobu životnosti svých produktů, ať se jedná o spotřebu vody, energie nebo surovin. Pro posouzení těchto dopadů provádí podrobnou analýzu celého cyklu životnosti svých výrobků. V multikomfortním domě jsou zkombinována inovativní řešení společnosti Saint-Gobain, díky kterým vznikají udržitelné, zdravé a atraktivní budovy, jež přispívají k lepšímu životnímu prostředí všech svých obyvatel. Multikomfort ovšem není určen pouze pro rodinné domy. Stejně dobře jej lze aplikovat u bytových domů nebo provozních budov. V takové budově se spotřebuje 7x méně energie než v nové budově a 15x méně energie než ve starší budově. Společnost Saint-Gobain klade důraz na snahu o zlepšení komfortu stimulem pro soustavnou inovaci. Více než každý pátý produkt, který Saint-Gobain nabízí, před 5 lety ještě neexistoval. Inovace zlepšují komfort bydlení. Nově definují životní prostor a zvyšují kvalitu života. Tato inovativní řešení jsou už dnes dostupná nedaleko vašeho domova. Máme přibližně 4,5 tisíce prodejních míst a působíme v 27 zemích světa. Pro vaše potřeby je zde vybudována jedinečná síť v Evropě, která nabízí tisíce výrobků a poskytuje odborné znalosti a profesionální poradenství. Síť, kterou máte na dosah a se kterou přímo spolupracuje více než 500 tisíc řemeslníků. Saint-Gobain se nachází ve více než 60 zemích a prudce expanduje také v rozvojových zemích. Celá skupina nabízí materiální prostředky pro urbanizaci v rychle se rozvíjejících zemích a řešení pro individuální i kolektivní bydlení, služby pro organizace i jednotlivce. Umožňujeme přístup k vodě a energiím a podporujeme ekologickou výstavbu. Řešení společnosti Saint-Gobain se uplatňují všude, kde lidé bydlí a kde se scházejí, dokonce i na fotbalových stadionech. Saint-Gobain nabízí širokou řadu produktů a služeb pro potřeby bydlení, včetně inovativních řešení, která jsou vyvíjena s využitím nejnovějších technologií. Nacházejí uplatnění také v oblasti výroby, zdravotnictví a dopravy. Víte, že společnost Saint-Gobain ročně na světě zasklí plochu odpovídající 14 milionům vozidel? Saint-Gobain nabízí designérům nové možnosti pro jejich odvážné projekty. Díky použití našeho automobilového skla se snižuje potřeba použití klimatizace a vytápění. Kromě toho lze použít i sklo s displejem. Už se nejedná o science fiction. A víte, že Saint-Gobain také působí jako partner při dobývání vesmíru? Společnost Saint-Gobain se podílí na budování naší budoucnosti a už dnes nabízí řešení, ze kterých bude vycházet bydlení budoucnosti, ať na Zemi, nebo třeba na Marsu. Saint-Gobain je předním světovým hráčem v oblasti udržitelného bydlení, a to z historií, která trvá téměř 350 let.